Vážná nehoda ochromila dopravu do Otrokovic ze směru od Zlína. Na sloupu elektrického vedení skončil trolejbus MHD. Při nehodě bylo zraněno 13 lidí, z toho 5 těžce. Doprava je odkloněna po objízdných trasách a havarovaný trolejbus odstraňují hasiči. Podle odhadu bude silnice průjezdná po 16. hodině. Podle vyjádření zdravotnické záchranné služby bylo ošetřeno 8 osob, 2 zranění byla hodnocena jako těžší, 6 zranění jako středně těžkých až lehčích. Mimo několika sanitních vozů na místě zasahoval také vrtulník letecké záchranné služby. 5 osobám poskytli profesionální hasiči z Kroměříže také posttraumatickou pomoc. Tak o dalším postupu rozhodnou velitelé zásahu, a to po ukončení vyšetřování příčin nehody policisty. Jestli se bude trolejbus odstraňovat našimi technickými prostředky, nebo povoláme další speciální techniku, o tom rozhodne velitel zásahu. Tak když jsem se o té nehodě dozvěděl, tak jsem okamžitě sedl do auta a jel jsem na místo činu, kde jsem se spojil neprodleně s velitelem zásahu z hasičského záchranného sboru. A ten mi podal podrobnější informace, jednak co se týče rozsahu zranění osob cestujících, takže to už bylo všechno zajištěno zdravotní záchrannou službou, tak to bylo v pořádku. Byl tady samozřejmě i vrtulník záchranné služby, tak jsem ho požádal, zda má nějaké požadavky, co se týče součinnosti města s jednotkama IZS. Tak v ten první moment nebylo třeba nic, ale zajišťujeme samozřejmě informovanost obyvatel. Byly poslané informační a krizové SMS zprávy do telefonu občanů, kteří jsou přihlášeni. Samozřejmě informace byla dána na web přes tiskovou mluvčí. Starosta byl neprodleně informován taky, tak samozřejmě byl i na místě nehody. No a teďka se zajišťuje odklizení následku dopravní nehody, čekáme na těžkotonážní jeřáb, který už je na cestě. A já zajišťuji teďka v součinnosti s vedením města občerstvení, to znamená hlavně tekutiny a popřípadě nějakou svačinu pro zasahující jednotky.